Takže zdar lidi. Dneska vás vítám u slibovaného Battlefieldu, za mikrofonem je Zdec 12, ale a.k.a. Maser.cz. Budu točit jenom 10 minut, protože je to moc dlouhý a dám si to jako úvodně na hard. Very hard. Takže jo, jdem na to a jdu to zkusit, jaký to bude průšvih. Průser. S někým i, protože jsme to my. Tak. A nebo zkusím to anglicky. Hello guys, I'm my name, Kriver. Akorát nevím, jak se řekne. 12. Takže dáme těžkou a tě sranda. Uvidíme, jestli to nebude lagovat. Nebudu to nijak editovat, nahrávám to přes jeden program, tak ho zkouším. Když tak to budu muset natáčet přes Fraps. A já si to vás takhle přiblížím. Přes Fraps. No, takže mise Semper Failis. Začátek. Nemám to ve sluchátkách, doufám, že se to tam nebude moc ozývat. Jinak to jede zatím 20 přes 20 FPS. Tohle už jsme viděli, nejde to přeskočit. Asi nejde. Takže se to trochu laguje. Jinak jsem byl na vejletě. Zase jsem se byl projít. A teď právě zdrhám, že jo? Od nějakých těch agentů, FBI nebo co. To víte, v Rokytnici taky jezdí. Tady je šalina nebo metro nebo co to je? Metro to je. Battlefield 3. Tak. Minule jsem měl problém s tím skočit do okna. Teď se ujímáme, že zla a jdu na to. Moc mluvit snad nebudu. Dělej. Tak, hraju to na hard. Doufám, že stihnu co nejvíc. Až to udělá šmik. Tak jo. Basic Gacy. Beta. Brukáda. Otevři ty vrátka. Teď budou kuřátka. Půjdeš oknem. To je dobrá hláška, ne? Jen doufám, že jsem dostatečně slyšet více než hra. Tady toho šmejda bych oddělal. Tak. A teď bude ta sranda. Hop. Tak skáky. Ještě mám zhruba cirka 7 minut. Jo. Pojď. Nespadni, prosím tě. Já to nevyskáču, ne? To šup. Košíku. Bych měl asi utíkat nebo co? No tady by to mělo houknout. Můžu dopředu. Jaj. Kontrol, mačkám. Stiskni pro skrčení, ono to nějak nefunguje. Dneska fakt venku foukalo. Včera byla bouřka taková, že jsem nemohl začít natáčet. Do prdele. Kde seš? Ty jsi umřel, jo? Doper. Tak. Docela valím zatím. A to, že to moc nehraju. Co? Jo. Tak otevřem dveře.
A teď dostaneme bubáka. Čau bubáku. Nelakuj. Jsi sám? Ne, s mojí ženou! Ale ona jede pozdějc. Ale nebojte se, ještě natočím pak kus a... operace Swordbreaker. Swordbreaker. Nějak tak se to vyslovuje. No abych to dořekl, byla taková bouřka, že tady všude vystřelilo proud. Děti z toho byly úplně... A taky jsme tady měli sebevraha. Tam to vám nemůžu ukázat. Vylez na skálu a na takové místo, kde vlastně kde je všude vidět na něj. No tak ho odvezli do Bohodnic naštěstí. Ale děti z toho byly úplně vytřískany. Hlavně Aneta. Ratatatata. Tati! Takový, já říkám, no. On už skočil. A já říkám, ještě ne. Tak ať už skočí. Jo. 8 hodin dříve. Jo. Nevím, jestli tohle mám nechat, ale já to budu přeskakovat. Protože, jelikož už jste to všichni viděli. Úvod, aby byl takový jako nějaký trošku svížnější, pak už to bude jej. Jsem světovaný a tak jedu si svým autem, jo, v Afghánistánu nebo... Rozumím. V Afghánistánu nebo kde? Teď včera to bylo, že zabili naše vojáky. Nějakej nájezd na ně. Že jich tam docela dost skapalo. Jste to věděli. Proč mám kšeltovku? Protože vypadám hrozně. Nestačí tohleto. OK, go. Mouse. Me mouse. To jsou ale. Hele, kámo. Já potřebuji čůrat. On neví, kde je záchod. Neví, kde je záchod. No, utíkat nemůžu, musím se tady courat. 7 FPS, to jsou dropy, ale. Nebo fuj, tropy. To byly teď nedávno. No, vykopli, byla bouřka, abych to dořekl, vykopli prout. A někde to pak křamplo. Pak když to zapojili, tak to tady dělalo. A jističe. No, už běžím. A nejsem Blackburn, ale... Jezdec. A nebo maseřina. Tak jo. Za chvíli se tady rozejdem. 10 minut je 10 minut. Počkej, já chci taky vidět. Tam nemůžu, vidíte? A mě to nepustí. Je, on má kavičku. Tyjo, to jsou lagy. Můžu tam vyskočit. Tam, co ukazuje, tak tam je přesně Tesco a hned vedle Teska bydlím. Šefe! No, já běžím radši. Ještě nemůžu vlastně běžet. Uvidíme, jaký hard to je, nebo není. Jinak, abyste mi věřili, počkat, Shift F1, jo, hraju to v originu, je to originálka. Žádná pirátská kopie. Já nepirátím. Počkat, to jsem zahnul blbě. Tak běž. A, jupi a je. 14 FPS, to je fakt hard. Ale tam je pes. Zales! Skoro, že nejde zabít. Dneska nezaštěkal. Jste měli vidět minule, já jsem se leknul.